Čus lidi, já vás zdravím u tohoto videa, které je pozvánkou na další Freestyle Football Weekend. Ano, jsme tady opět po roce, aby jsem vás pozval na Freestyle Camp 2018. Tento camp se uskuteční od 26. září do 30. září v hotelu Sportcentrum v Brandýs nad Labem, kde už po minulých zkušenostech máme vytvořeny ty nejlepší podmínky, aby jsme tam mohli opět uspořádat camp, který je v Česku a na Slovensku jediný svého druhu a máme z toho velkou radost. Doufám, že se vás opět přihlásí takové množství jako v těch předchozích ročnících, protože pro vás máme přichystáno spoustu novinek. Nejenom, že se budeme učit freestyle fotbalové triky a snažit se vychovat nové freestyle fotbalisty, ale zaměříme se také ještě více na fotbalisty, kteří se chcou zlepšit ve své fotbalové technice. Budeme se učit triky, které zvládají Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Neymar a spoustu dalších špičkových hráčů z celého světa. Takže určitě se přihlašte, přihlášky můžete vyplňovat na stránkách www.karifreestyle.com, kde se dozvíte vlastně všechny zbylé informace. Já se na vás budu těšit na kempu a mějte se zatím, čus!